Servus a vítejte. Byl jsem nadšený, když jsem objevil další možnost, jak se dostat dál. Tohle nadšení mi vydrželo přesně 36 sekund. Správně. Uvědomil jsem si totiž, že budu muset projít úplně každý místo, kde jsem doteď byl, což vůbec nevím, kde jsem byl, a budu muset hledat ty posraný obelisky. Takže to nebude úplně tak jednoduchý, ale nevadí. Jdem se teda podívat na ten první obelisk, který by mě mohl dostat ty čur... Hej, to není možný! Hej, můžeš, ale... Tak seš debil. Super, skvělý. Celý jsem to prosál. Takže, ne, nejdu znova, vole, dáme si další ten. No tak. Dáme si jenom ten. Do prčic. Debile, vole. Počkat, jo, tady je taky. Já se posedu, ale já chci tamhle. Padni. Do prčic, krysy blbý. Skočíš sem nebo neskočíš? To je blbec. Počkat, já jsem chtěl ale... Ty vole, kde jsem to prošel? No tak... Tudy... Jo, to jsem... Já jsem blbec, no nevadí. Jsem akorát ty vole dal ty... Tak, no tak, ty debile, vole. Takhle, tady spadnu, tady tudy jsem, do prčic, hajzle zasranej. Tady tudy jsem chtěl se podívat, protože tady je, to vypadá na další, jdi do hajzlu, ty kr... Kurva. Počkat, neměl bych. Ty hajzle. Neměl bych tady? No tak, vypadni. Ou, kreténe. Hej, vypadni! Dopr... Ty vole, tak to jsem v hajzlu. Vypadni už. Do prčic, já jsem blbec, já se nakazím ještě jednou. Počkej, vem to. A tady. Do prčic, napij se. No, se pobleju. 2580. Skvělý, vole. Do prdele. Jo, počkat, oni mě posunou se. Tak to je dobrý. Tak to je dobrý, počkat, tady jsem byl, no jo, to je ono. Takže, do prdele, ty vole, tyhle ty vypíčený. Počkat, já jsem šel, ale, ne, tudy jsem nešel. Počkat, já jsem si vzal něco, nebo našel jsem něco tady novýho, čumbr. Tady to. No. Nevadí. Já nevím, jestli jdu tady dolů. Ne, tady odsud jsem přišel. Jo, tak. Aha, tak nic. Počkat, tamhle přeskočím, nebo nepřeskočím? Nepřeskočím. Tam jsem, myslím, byl, ale... No, nevadí. To má, naštěstí to je jenom na jeden, nejspíš teda na jeden. Dopr! Já se posedu. Co jsem našel? Hleme se, ametist hůd, nebo co to je, vole, zase to jsou škrtnutý. Počkáte, já jsem blbec, to prčic. 47. Počkat, tady. A teď. Ty vole 40, jenže to je 000, ty vole strike, ty vole, nevím jestli 28, zkusíme. Zkusíme si vzít cukinku. Co jsem měl? Tohle, 16. Počkat, ne. Moment. 16, 28, kolik mám tady, ty vole, 16. Holy defense, zkusíme to a zkusíme tady helmu. Počkat, jak to mám, ale tak jak to mám tady, 18, ale zkusíme to takhle teda. Zkusíme to takhle. Super, díky blbečku, co jsem to našel, nevím. Prčic, kam jdu? Jdu vůbec ne... Kurva drát. Super. Jsme na to. Počkat, tam ten... Aha. Já už nevím, kudy jsem šel, ale kde je ten pošup, ty vole... Hej, tudy jsem nešel, ale... Hej, kurva, kudy jsem přišel, nebo respektive kam jsem šel? Když jsem přišel, tady na druhou stranu. Dupr... Jo, to bude ono. To bude ono. Jdi do hajzlu. Pojď sem! Počkej! Ty kreténe! Tak, tohle bude ono. Jo, a já musím sejmout tady toho. Do prdele. Jo. Prčit. Super. Sice je to trošku nesportovní, ale mě to nezajímá. Takže tak, abych jenom tak jako vysvětlil, co se tady právě stalo. Respektive, co jsem právě udělal. Bylo to nesportovní, je to hnusný, ale ten pošup vyjebanej. Díky za dušičky! Hajzlo, nedotracené. Do prčic. Mi úplně nechce. Když to takhle stmavné. Hele. Další. Jdu někam dál nebo nejdu? Nejspíš ne. Jo, tady se něco hejbe už konečně, takže jsme zase zpátky. Tak a já se jdu podívat, jestli mám nebo co mám. Já mám zase tady to, ty vole. Nevadí. Uvidíme. Uvidíme, jak mi to pomůže v boji. Nebo respektive nevím, jestli... Tak, info... Tohle je dobrý. Akorát, že potřebuju... Klas... počkat, jak to, že mám... Nebo jak to, že to nemůžu... Nemůžu nasadit. 14, tady to bych možná vzal. Nevím, proč mi to nejde, nebo respektive proč to... No tak ale... Jako k čemu jsem se... Čemu jsem tady... Ne... Tak k čemu jsem tady šel, ty vole? Jo, tak to pak můžu asi jenom cestou dolů. Tady tudy jsem ale přišel, ty vole. A tady už nic není. Tak proč jsem šel, ty vole? Ne, tam nic není, protože tady se dostanu strašně brzo zase ven. OK, nikdo si tady nesedne na židličku. Tak, pojď nahoru. Ne dolů, nahoru, vole. Tak. Tady teda nic. Tak čemu jsem sem šel, ty vole? Tady jsem taky byl. Počkat, tady jsem šel. Sem. A tady nic nebylo, že ne? Ne, tady jsem šel, jo, tady jsem došel sem. OK. Takže dál. A zkusíme teda na druhou stranu. Aha. Tak dík, ty vole. Jo, počkat, tohle je... Jo, to je ono. Tak proč jsem sem šel, ty vole, když tady nic není? Ne, tady jsem to taky prošel. A dostal jsem se... Dostal jsem se tam, kam jsem se dostal. Říkám, ale to byl ten pošuk. Tak... Hej, tyva, tady se fakt nikam nedostanu. Snad ne. Co děláte srandu, ne? Tady vůbec nic není, ty vole. Tak jdem dál, no. Nebo respektive jdem na druhou stranu. Jo, tady jsem byl. Aspoň to myslím. A tam se dostanu k tamtomu obelisku, ne? Jo. Jo, pravda. Aha. No vidá. Silver Shield. Mě k ničemu. No, třeba budu moct prodat jednou. Tak, a co máme tady? To už jsem... Že tady jsem taky byl? Nebo musel jsem tady být? Hele, rozbiju ti tady... Jo, s tím jsem si pokecal. Do prdele, uzole. Tady mám zase další, ty vole, obelisk. Hej vole, děláte si, kurva, jsem ti srandu. Já jsem zase tady. Dobře. Haleme se. No, konečně. Take, cože? Cože? Take all the light you will denounce three. Ne. No, proč ne? Hele, vylepšíme. Strom zkušeností. Tady to je... Počkat, počkat. Tady, vole, další. To si piš, berem tady, vole, další lahvičku. To se hodí vždycky. Done. Tak, bla, bla, bla. Cože? Yes, proč ne? Bla, bla, bla. Bla, bla, bla. Bla, bla, bla. Cože? Bla, bla, bla. Hm, díky. Ale nějaký stone. Nebude tady. Ty vole, počkat, jak to, že mám? Petení. Ty hajzla. Dopr... Já bych možná, vole, věděl, jak to vyzkoušet. No to je jedno, nebudem vymýšlet. Ty kreténe! Ty vole! Ty vole, co to jako bylo? ale... Jdi do prdele! Tak seš kokot! Ty debile vyjebanej, vole, skundy ksichte. Do prčic, už tady mám druhý, hele, další nějaký, hele. No věda, blbečku. Hele, ty vás se musím fakt podívat, co dělá, ty vole. Kolik máme flaštiček? 2 flaštičky, jo, jasný, už to chápu, takže tamhle je Flame Arrow, no vidá, tak počkat, tady se podíváme, tady jsem získal, heleme se, 12, ty vole, to se mi úplně nechce, vole, no, jsem měl lepší tady to, vole, ale jak to vypadá, no, blbě, tak, co máme tady, ty vole, tady zase píčoviny, tady rukavičky, ne, já nevím, proč to nemůžu nosit, ty vole. Ty vole, to je zase, ty vole, vypíčený, vole. Do prčic. Hej, vůbec nevím. Ty vole. Co si začkám? O! Ty kreténe. Hele, hlavobobá, vole, hlav. Já fakt nevím. Tyhle, tam na toho bych... Počkej! Do prčic, tam posílá nějaký hlavy, vole, píčus. Co to? Já, vole, už nevím, kde... Hej, ale tady nemůžu. Do prčic, tak seš kokot. Stávej. Zkusíme ho. Ty vole, dělej, napíse. Ty seš debil. No vydá, kolik, ty vole, dušiček, pěkný. Nebo soli. Kolik soli, to potřebuju. A co jako tady jsem byl... Já nechci, vole, knihovnu rozbít, ty vole, to se mi úplně nelíbí, ale... Hej, ale kurva... Já zase nevím, kde jsem, ty vole. Já už teď nevím, kde jsem, ty vole. Ty vole, to bude zase nějaká, hej! Hej, a tady jsem šel proč, vole? Proč jsem šel sem? Kreténi. Dobr! Já se poseru. Tam je děura, vole. Nebo respektive byla tam děura. Do prčic. A mám potom, vole. A mám potom. Do pr... Hej, děláte si za mě srandu. Ale blbost, takhle. Jo, dobrý. Tak, tady. Počkat, já si dám asi, i když no. To prčit, napíš se. Ne, vypadni! Ty vole, já jsem v hajzlu. Ty vole, to je zase... Ty vole! Jak se mám dostat? Tak super. Co to kurva? Jem to. Tak ale seskoč tady dolů. To snad... Hele, nějaký impempring, vole, nevím, tady mám, nevím, co je tohleto. Hele. Luffy's Elemental. Do prčic, vole, no tak, kolečko blbý, funguj! Tak, co dělá tohle? Defense to fire. Tak to nechci. Increased range, ten mám nasazený. Tady ten, co dělá Fire and Sky, vole, to byla nějaká, vole, blbost. Já jsem zase vajzlů. Hej, jak můžu? Hej, děláte si ze mě srandu. Já už tam nevyskočím. Jako vážně. Jako vážně. Hej, jak to? Dobrý. Do prčic, to je blbec, Počkat, ale tudy jsem přišel, nebo ne? Jo, tudy jsem přišel, ale... Takže já musím nahoru. Do prčic, ty kre... do hajzlu, tam jsou ty hlavy blbý. Tak otevři ty dveře, ty... Ty vole, zamčeno. Do psí prdele, vole, já už vůbec zase nevím, kde jsem byl, vole. 4600, ty vole. No tak to mě poser, vole, Já už fakt nevím, kde jsem byl, vole, nebo kam jsem šel. Počkej! Joha, já mám tady ten novej. Tak počkat. Hej, proč jsem... Hej, do prdele. Můžete, ty vole. Hej, já furt... Aspoň jednoho bose, ty vole, najít. Tak, vem to. Hele, Stormring. Bundle of co? Jo, počkej, Stormring, vole. Tak, počkej, tady. Počkat, tady. Dramatically improves unarmed. Unarmed damage a tady undead. Magic. Plus magic, battles opět, to je jedno, vole. Ty vole, co jsem tady ale jako... Čeho jsem tady dosáhl, ty vole? Do prčic. To je zase... No tak, ale... Dobrý, co tady? Díky, kámo. Vůbec nevím, co jsi mi řekl. Nebo co po mně, počkat, já si dám tohleto. 6. No. Vypadni. To jsou zase tady ty kreténi. Ty vole, jdi do prdele. Jdi do hajzlu. Tak, vezmu si pitíčko. Tak, super. Počkej, vypadni. Dobrý. Tak. No, a co teď, ty vole? No tak, ale to prčic, vem to. Takhle. Castle of Storms, to bylo ono. Tak. Tak, vem to. Sice nevím, co jsem vzal. Ale vole. Hm, nevadí. Hej, počkej! To není to, co jsem... To, kudy jsem šel, vole. Nebo jo? Tady nějak jsem byl, ale... Jo, to bude ono. Tak, tohle. To prdele, ty hajzle. Počkej, počkej, já se... Jenom tady napiju. A... Počkej. Ty kr... Ty vole, on se vždycky... Počkej, napíš se, ty vole, ty blbečku, ty si kr... To prdele, vole, to je... Ach jo, vole. No nic. No počkat, tam se dostanu, nebo jak se dostanu dál? Ne, jak se dostanu, na druhou stranu jde co? A jo, vůbec nevím. Nevadí. Tak. Jdeme teda pořád rovně. Hajzole. Tak, ale jdi do háje. Tak, sice nevím, nějaký zase ucho. No prdele, vypadni, ty kre... To je srajnaj, ty vole. 400... Moment. Dělej, ty vole, 888. Ty vole, takových peněz! Moment, já něco zkusím. Hele. Když mě sekne za 18, jo? Sekne mě za 18. To mě sekne za... Já nevím, jestli byl ale stejný útok. Ne, já si myslím, že to bude lepší. Debilové, vole! Nechci, abyste po mně házeli žádný sekery, vole, peténi, ty vole, to můžou máchnout, ty vole, tolikrát, ty vole. Ty jsi idiot. Ty jsi debil. Díky. Tak, počkej, jak jsem na tom? 900, no, tady mi hovnu. Jo, tady bych se stejně dostal, tam se dostanu dolů. No tak, ale dělaj hajzlu. Tam se dostanu dolů. Ne, jo, pravda, tady tudy. Tak. Zámek bouře. Já nevím, jestli jako tam se někam dostanu, nebo respektive, jestli mi to k něčemu bude. Když půjdu tam nahoru. Jo, to je ten... Jo, to bude ono. Tak. Počkej, kámo. Do prčic! Do prčic, ty si kreten! Jo, aha, on může vylít. Vypadni. Takhle vyskoč! Ty jsi debil, vole. Ne, já se tam nedostanu. Myslím, že se tam nedostanu. To je k ničemu teda v tom případě. Jdi do hajzlu. No tebe seru, kreténe. Ty jsi moc velký. Tady musím, nebo můžu jenom nahoru. Ale čemu mi to... Doprčit, ty vole! Já jsem blbec! Já se poseru, ty vole, to je v... Ach jo. Já jsem si stoupil zrovna do té návnady, ty vole, která spouští tu píčovinu. No nic. Musíme to tady projít co nejrychleji. Vypadni! Vypadni! Ne, nechci se s váma srát, vole. Tak, napijem se, dobrý, a pokračujeme. Ale blbost, takhle. Tak. Aspoň jednoho bose, ty vole, bych měl najít. A zabít. No já bych tady, ty vole, chodil. Co jsem to vzal? Oh. Tam taky nevím, ty vole, tady je fakt miliarda možností, ty vole, kam jít. dobrý. Počkat. Já 43 penízků, tyhle, to tam nenechám. Dobrý. Máme teda 2,5. Jo, to je tady ta píčovina, vole, kam jsem se už dostal. Akorát, že mi to tam nepustilo. Tyhle, tak co mám dělat tady? Je tamhle nahoru. To je pošuk. Do prčic! Ty jsi kretén. A díky. Počkat, tamhle se podíváme ještě. Tady to jsem taky přišel, ne? Do prd! To je vymrdávka tady, ty vole. Už vím, proč se to jmenuje, vole, bouře, vole, nebo ten, vole. Počkat. Nebo blesků, jo. Storm. Tam jsem taky byl, tam je taky hovno. Tady je jenom... Tady mi to dál nepustí, ty vole. Jdi do prdele. Tak kam mám jít, ty vole? Ach jo. To je debil. Ale ne naho... Ty jsi pičus. Tu. A tady zase tady nějaký jiný... Ty ve, co jsem... Já musím zpátky. Já musím zpátky, ty vole. Ty do hajzlu, kreténe. Počkat. Teď tudy jsem... Přišel nebo nepřišel? Já se potřebuji dostat dolů, vole. A když skočím, tak spadnu, vole. Tak píči. No nic, tak jdem se asi vrátit, vole, protože já tady fakt asi už něco vymyslím. Ty vole, tady jsem byl taky, kurva. Hej, jak to, že seš tam znova? Ty pošuku. Počkat. Ne. Tak. Hej, tak kudy... Kudy se mám dostat zpátky do hajzlu? Tady asi. Ne. Ne, to je zase tady ten pit... Já, to mrdá. Ty vole. Já nevím, jestli tady můžu skočit dolů. Respektive, jestli... Nevím, tamhle, tady odsud jsem přišel, ale... Tam se nedostanu, vole. Takže já musím stejně dál, vole. Nějak se dostat, vole. Nevím kam, kudy, co. Já jdem pořád rovně tam, na druhou stranu. Aha, skvělý. Takže tam se taky nedostanu. Tudy se taky nedostanu nikam dál. Tady ty vole, nevím kde... Počkat. A to je úplně hovnu. Tady jsou ty dveře vyjebaný, vole, který otevřu. Si ztratím ty 4000 soli, protože tady je to taky úplně hovnu. A říkám, tady se prostě nedostanu nikam dál. Ty vole, to si děláte prdel. Tak kam mám jít, kurva? Super, ale tady prostě taky... Ty vole, to je v prdeli. No tak, funguj. Ajzo. Ty vole, tady se taky dostanu tak porád do prdele. No tak nahoru vyjeď. Tady je to... Do prčic. Ne, tam se dál pak nedostanu. A tady to taky nemá smysl. To říkám, vole. To říkám mít. No, to kdybych věděl, ty vole. No tak to mě poser. Já jdu sem, vole, já se jdu toho pošupla, zkusíme sejmout. Ty seš debil, vole. Takhle vem si je, ty vole. Ty jsi debil, vole, vypadni. Jako k čemu mi to bude, ty vole. Ty jsi kokot. Počkej. Takhle už, ty vole. Děkuju. A čemu mi to bylo, vole? Já se stejně dál nedostanu. Jo, tady můžu? Jak to, že najednou vyskočit můžu, ty vole, tady? Prčic. Do prčic. Ale tak, jak jsem se tam dostal? Ne. Pičifix. Já už to nedám, ty vole. No, teď jsem se tam dostal, vole. Ne, ale já se tam nedostanu. Ty vole! Tak teď je to do prdele. Ach jo. Ty vole, tohle je průser, vole. Co jsem tam dostal? Ty klíče, ty vole, mám klíčů, ty vole, že nevím, co s nima, vole, ale... Ne. Tady taky píčovina, ne, já bych jako jen tak jako tady... No. Hm, tak nic, no, tak se budu muset nějakým způsobem vrátit. Nevím kam, vole, nevím kudy. No, tady nemám vůbec nic, ty vole. Tady taky je hovno. Že jo, no samozřejmě ne. Ty vole, to je vymrdaná hra, vole. A když se dostanu semhle, nebo respektive ne semhle, ale dál, tak jsem totálně v hajzlu, protože tady spadnu, vole. No, to říkám, vole, do píči! Jak se zase dostanu zpátky, když tam jako není žádná možnost, ty vole, jak to... Jak se tam dostat, ty vole? Ty vole, to snad ne. Já myslel, že to bude do prčic, vole. Uhněte, krtajím. Uhni, ne! Já se posadu, vole. Do píči s tímhle, ty vole. Ach jo. No, možná jsem byl moc brklej, ale to nevadí. To se stává. Myslím si, že ztratím tady soli ještě hodně. A jdu do prdele. A tohle děkuju. A jdu do hajzlu. Tak, nevím, co jsem vůbec vzal. Ty si pičus, vole, vypadni. Ty on se trefí, ty takovou dálku, vole, jsi debil, vole, nebo idiot. Vypadni. To je kokot, to dokáže hodit na věc. Tak. Ty jsi zmrt, ty píčo, vole, on začne sekat a neuděláš nic, vole. Tak jo, vole, zkusíme. Počkej, já to... Já jako tam v tom... zámku, ty vole, bouří, vole, oblesku, ty vole, se nikam nedostanou, ty vole. Hej, to je v prdeli. Vypadni! Tak seš... Vypadni. A děkuju. Vypadni! Serete, ty vole, kreténi. To je vy... Tak si běhej, vole, pejsku. To mě stejně kovnu. Tady se nedostanu nikam. Tohle je žebřík. Ty vole, super, já mám další klíč. To mi bylo úplně hovnu. Chápu? Vlastně ne, nechápu. Že to je ono, já se tam pak nedostanu. Počkat. Jak se mám dostat tamhle? Počkat takhle. Moment, do prčic. Takhle. Jak se tam moc... Ty vole, to je v prdeli. No nic, ale já jdu zkusit něco jiného. Tak to vypadá, že jsem našel úplný ovno. V téhle epizodě. Myslel jsem si, že dám dalšího bose, nebo že najdu někde, ale nevím kde. Ale pejsku. Ty jsi kretén. Pejsku, vyjebanej, vypadni. Tak, já si jdu vzít tady, vole, ty. Počkat, já si jdu vzít tady... Počkat, tohle to teďko nepotřebuju, takže... Hleme se, co to je? Tady, balík. Moment. Tak. Šup. Kolik jich máme? Ty vole, dobrý. 2000... Kolik? Ale ne. Tak. Vezmeme všechno, vole. Já na to kašlu. Tak, kolik máme? A tady ten... Počkat. Tady ten mi dá kolik? To tam bylo psaný. Bylo to tam psaný, nebo ne? Nebylo. Nevadí. Tak, bereme, ale... 3190, to bylo pěkný. No tak, takže... Take out, já nevím, co to je, ty vole. Takže level up. 2600, kolik potřebuji ještě na další level? 2760, takže tisícovku. Do prčic. Já jdem dodělat aspoň levelík. I když tady to bude trvat asi miliardu let. Paní, no tak. Tak, kolik máme? 2000. 2000, potřebuji 2600. To prdělé. 2100. Tak. Ty jsi kokot. Tak, 2200. Dobrý. Kolik? Asi budu muset ještě jednou. Ještě jednou si to dáme. Já hlavně se podívám, kolik tam potřebuju. Kolik tam potřebuju na ten. Na ten levlík. 2760. Do prčic. Máme jednu. tady sílu beru. Jasný. Tak, co je tady to? Take the oath of you will denounce tree jako strom a apostate, ty vole, toto si úplně nechci, ty vole, abych se stal, já nevím, jestli mi to úplně celý, že jestli mi to vrátí ty, nebo nevrátí, no nevím. Tak, 760 potřebuju, kolik jsem měl teď konc, 600. Dobrý. Ne. Tak, beru. Kašlu na tebe, bludečku. Tak, jdu si dát další level a pak na to sedu, protože já vůbec nevím, co mám dělat v tom paláci blesků, vole. Ach jo. Tak jo, proč ne, vole. Tak, dáme si tady to a dáme to, tyva, nevím. Počkat, Spears, moment. Spears, ale já nemám Spears. Pole access, Spears. Aha, tady to máme, počkat, tady něco, co tady máme. Light armor. Já nevím, jestli mám light armor. Jo, počkat, tady mám heavy armor. A počkat, já potřebuju třeba na tohleto, to je co? Heavy armor. 12, 11, 8. Tady máme co? Heavy armor, tyva 30, kolik to má? 47, tyva tohle je ale dobrý, tyva tohle je hodně dobrý. Tohle je hodně dobrý. Ale blbost. Do prčic. Tyvo, tady to má jako 30, 47 sice, ale ty vole. Tady. Light armor, ne, heavy armor, tady to. Když to vezmu, by to mělo jít. Tak, jo. 18, 12. Já si vezmu tohle. Tady to je light armor, tyjo, 22, 30, 28, já vezmu tohle. To je ten chain. Zkusíme. Chain. Co mám tady? Taky chain. Mám teďko tady 8, tak tohle beru určitě. A tady 18, 16. Tak to beru tohle, vole, převlíknem se a jdeme. Jdeme, sice vůbec nevím kam. Akorát, že budu zas. Počkej, já mám nějaký ten, ty vole, malej skok, vole. To není dobrý. Jdi do hajzlu. Ty vole, skáču nějak málo, ty vole, točím se taky nějak pomalu. Ty vole, to není úplně dobrý. OK. Jsem si vzal ty vole moc, ale... Vzal moc těžký brnění, ty vole. Jak bys to mohl hodit takhle, ty vole, tímhletím způsobem, do prdele. Počkat, já něco zkusím. Moment, mě něco napadlo, ty vole. Počkat. Takhle, za první tohleto. Vole. Vole. Jako mělo by to být lepší, no i když slash strike. Já si vezmu tenhle, vole. No. Počkat, ale mi teďka něco napadlo. Já jsem možná idiot. Moment, takže. Tak. Počkat, něco zkusíme. Ne. Tak já se tam moc nedostanu. No, nevadí, hele, zkusíme teda. Počkat, tohle. Nevadí. Tak, já se musím dostat zase zpátky. Ty vole, tak to ne. No počkat, ale tohle mi je k hovnu, ne? Tady se dostanu zase k tomuhle tomu. Dobrý. Tak, já to asi kašlu, ty vole, jsem říkal, i když ty vole, no to říkám, ty vole, jsem strašně ty vole. Ty vole, kam se... Prdele zasranej. Já tohle prostě nedám. Hejka, jenže to jsem zase zpátky u toho... Já vůbec nevím, ty vole. Já fakt vůbec nevím, co mám dělat. Já jdu pryč. Já se pobleju, vole, to není možný. To není možný, ty vole. Já vyskočím, ty vole, a on spadne. No to ne, vole. No nic, ale 900, na to se můžu vysrat. Ale co tady? Tamhle taky nějaká, vole. Ale tady je další. Otoč se! Tady je taky. Onyx, ty vole, co to zase je, ty vole? Onyx. Heavy, ty vole! Já budu potřebovat ale endurance, vole, si myslím. Počkat, tady si dáme, kolik to má? Weight 6. Já mám 5,5, no tak to ne. Tohle ne, tohle má kolik? Tohle má kolik? 14 a 5, tak bereme tohle. Zkusíme, k čemu mi bude tohleto, ty vole? Hej, tady jsem byl, nebo nebyl, vole? Jsem musel být. To je zase zpátky, ty vole. Já se pobleju. Ne, mě je fakt špatně, ty vole. Teď to jsem ale úplně zpátky. Počkat, zkusíme, jo, teď už to je lepší. Teď mám tady nějaký klíč nebo něco, co bych mohl použít. Uhni! Držuješ. To jsem... No prčic, ale tady jsem byl... Tý královny, ne? Ne, nebyl. Hej! Dupr! Co to, co? Jenže já jsem zase, ty vole, budu zase na začátku. Ach jo, vole. No nic, já na to kašlu. Já se fakt budu muset tady, ty vole... Já nevím, jestli nějakou mapu nebo něco, ty vole, abych věděl, kde. Kam jdu teď, ty vole, jdu zase zpátky. vás, to poseru. To jsem ale úplně na začátku. Ale úplně ty vole. Počkat. Ne, tady nějak dolů se musím dostat. Nevím jak. No. Že to je zase... Ale ne... Aj, no, ale... Ale to jdu zase... To jdu zase, ale... Ale úplně kaminám, ty vole. Respektive úplně zpátky. No, jsem si ty vole tady do píči, vole, sranej. Tyhle, ty si kretén. No, to jdu úplně zpátky, to jako taky nechci. Nebo jo, jsou tam nějaký ty blisky, který bych mohl použít. Počkat. Ne. Tak takhle jsem se tam mohl dostat. Pojď sem, pejsku. Doprčit. Ty dělej. Ale jsem pejska, ne tebe. Co jsem vzal? Hej, ale... Ty vole, já tu mrdám. Vypadněte, kreténi. Hej vole, jsem někde... Jsem zase úplně, ale... Na začátku. No ale to je zas tady to, ty vole, to jsem nechtěl. Ty vole, já se z toho povleju. To musím dostat dolů, nebo ne? Ne, já jsem se dostal... Jo, počkat, ale tam jsem taky byl. Píči. Tady nic není, ty vole. Tak. Co je za tu? Co je zase tady, ty vole? To je zase nějaký ten podělaný... No jasný, tak tam taky nechci. Počkat tady. Ty vole. Do prdele. Moment. Tak a tady dolů... No. Tady dolů jít nemůžu. Je to zase... No. No, ale tady se dostanu zase sem, kam jsem nechtěl. Do prčic. Dolů nebo nahoru? Ale... Píči. Tak až půjdeš nahoru. Tak, dobrý. Super. Tak jsou blbá. Ne. To nic není. Nebo vypadá to, že nic není. Ty vole. Aha. Já počkat. Tyhle, to je zase... Tak to mě poser. Já už se nedostanu nahoru, ale... Já počkat, takhle. No. Děkuju. Když se blbá, vypadni. Ty vole, šel... No ale to jsem zase tady, ty vole. Nebo... Hej, to není možný. Já nevím, kolik potřebuji, 902, ty vole. Tak to je v prdeli. Dáme ještě možná tady jeden, jestli teda to půjde, to tady nic není vlastně. Ty vole, tak to, jo počkat, ale už vím, já jsem mohl jít nahoru. Nahoru a zkusit, že to je to, co jsem zjistil, nebo nezjistil, ty vole, já nevím. Máš ty vole... Já se z toho poseru. To je blbec. Tak, kryso, vypadni. Počkat, tady. A takhle, jo. No tak, aha. Prčic. Tak. Tady nic. Ty vole. To snad ne. Super. No tak! Já to mrdám. Dobrý. Já už... Já nevím, vole. Já fakt nevím, ty vole, kolik... Počkat, já jsem šel, jo, tam není. Takže počkat, tudy. Já si jdu jenom pro ty. Pro dušičky. Nebo pro sůl. Aby byl přesnej. A jdu do prdele. Kde to? Já musím nahoru, jo? Teda zase. OK. Hej, ale kde jsem? Tak seš debil. Hej, tak ale kde jsem? Do prdele. Ty vole, kde to bude? Tamhle to bude. Já teď už nevím, ty vole... Jestli... Pojď! To je debil! Dobrý. No! Chyce. Chyce. Dobrý. Dobrý. Já nevím, kde... Ty tady zase úplný hovno, vole. Tak, no nic, já mám už na další levlík, takže na to asi sedu. Počkat, ale to... Moment, pomůže mi to, nebo nepomůže? Nepomůže. To je úplně hovnu, vole. Do prčic, krysy, blbí! Ne, jděte do prdele, kretají! Tak... Ale já jdu zpátky. Já fakt vůbec nevím, co mám dělat, vole. Ach jo. Ale blbost. Ne, počkej, ne, tady jsem... Jo, dobrý, tady jsem chtěl jít. Ty no nic, prcám na to, dám si další level, jo, proč ne, vole, nevím, vole, co dělám. Potřebujeme zvýšit heavy armor, tady, heavy, endurance, jo, potřebuji endurance, tak, super, ale hovno, 3000, dobrý, a teď, už to je těžký, nebo pořád je to těžký, není, no i když ty kotouly jsou pořád takový těžkopádný, ale nevadí, já na to mrdám. Díky, omlouvám se za tuhle epizodu a snad příště se dostanu dál, protože fakt jako nevím, kam mám jít, co mám dělat a nevím, jestli na to někdy přijdu. Díky, mějte se a servus. A nezapomeň, jsi můj nejlepší fanoušek.